Dobrý den. Nebojte se, já nebudu tančit z židlí, i když v současném tanci je to taková povinná disciplína. Já jsem si tu židli přinesl proto, že kromě toho, že se asi 20 let věnuju tanci a že jsem i vystupoval na tomhle jevišti v jednom muzikále, tak se věnuju i taneční terapii. A zajímá mě na tom to, jak se na vás naladit. A proto jsem si vzal židličku, abych se ocitnul v té samé situaci, jako jste vy. A já vám hned řeknu, co mi vaše, potažmo naše situace připomíná. Před pár lety jsem letěl do Japonska a výhoda japonských aerolinek je v tom, že oni se o vás perfektně starají, nejen co se týče jídla nebo pití, ale oni vás dokonce nutí čas od času si zacvičit. Oni jsou tam v úplně stejné situaci, jako jsme teďka tady my. Japonská sedadla jsou ještě menší než ta evropská, takže jsou tam tak stísnění a čas od času se přeruší veškerý program. My jsme teda do kolečka sledovali Matrix Reloaded a nutí vás cvičit. Takže já si bohužel teďka nemůžu vzpomenout, co jsme to cvičili, ale možná, že bych mohl poprosit vás, jestli byste mi nenapověděli, nebo nevím, jestli někdo z vás taky má podobnou zkušenost a letěl do Japonska, jaký pohyb by se v téhleté poloze, v téhleté nevýhodné výchozí poloze dal provést? Jo, to je dobrý. Ano, děkuji. Předpokládám, že se nehlásíte, jenom že navrhujete určitý pohyb. Ano. Ano, to je potentní, to už se chytá. To už ani nemusím předvádět. Jo, jo. Zadní řady jsou odvážnější, já to chápu. Kroutit nohama, dobře, tak to můžu navrhnout třeba já, protože asi na mě vidíte víc než na vaše nohy. Možná věnujeme se teďka horní polovině těla, protože na vás vidím. Všichni stuhli okamžitě. Jo, jo, jo. Výborně. Zkusíme se nadechnout. A s výdechem můžeme povolit. Tak to je hodně potentní pohyb, to si zopakujeme. Naposledy. Má někdo nějaký jiný nápad? Aha, dobře. Vidím, že se potřebujete trošku protáhnout. Předpokládám, že už delší dobu sedíte. Nezapomeneme na druhou ruku. Nezapomeňte dýchat. Jsem nedávno slyšel hovořit v rádiu mongolskou šamanku, která mi tvrdila, že nejdůležitější pohyb je dech. Takže když se dokážeme napojit na svůj dech, tak to ostatní už půjde snadno. Aha, děkuju. Malé dítě, když zvedá hlavičku od země a takzvaně pase koníčky, tak vlastně nachází tuhle tu část těla, temeno hlavy, tak možná to můžeme nějak najít spolu. Myslím, že to nějak nebude atakovat auru našich sousedů. Nemusíme zůstat jenom u nějakých fádních úklonů. Ano, to tam bylo v těch japonských aerolinkách. Oni dělali úklony. My se nadechli a pak se uklonili. A na druhou stranu. Ale možná, že i můžeme hledat nějaké kreativnější, nebo... Tohle je trošku nevýhoda evropského divadla, že ta dohoda je jenom frontální. A divadlo původně se hrálo v aréně, že diváci seděli kolem dokola, trošku je to ještě znát v cirkuse. To je možná dobré, že nevysílat ten signál jenom já k vám a vy ke mně, ale i se třeba ohlídnout. Je, to jsem já.
Já teďka nad váma nemám kontrolu, tak já to provedu tak, abyste se cítili trošku pod tlakem. A, jo, děkuju. Někteří nemají potíže s krční páteří. Tam jsem taky já. A tam vedle je časomíra. Podle té časomíry poznáte, jak dlouho vás ještě budu trápit. Já teda přispěju taky se svou troškou do mlýna. Na ty japonské rolinky já už si nevzpomenu, ale jeden renesanční pán, který se jmenoval Rudolf Steiner, vymyslel takový systém eurytmie. A já tu eurytmii zase teda neznám. Znám jenom jedno jediné písmenko M. A to vypadá takhle. Jsem teďka strašně nervózní, takže vám to ukazuju hrozně špatně, ale možná, že se pokusíte nějak mě zrcadlit a třeba mě doplnit. No jasně, jde vám to daleko líp než mě. Tenhle ten pohyb by měl zase vést k prohloubení dechu. A já tedy rozeznávám jednoho pána, který tady byl i včera na zkoušce. Tak já se hned zeptám, jestli to funguje. A cítíte nějaký posun od včerejška u sebe? Možná, že se to líp zkouší ve stoje, že budete mít víc místa. Ono to vypadá jako fádní pohyb, možná trošku nudný, ale aby se projevil na tom vašem dechu, vy samozřejmě nemusíte být nervózní, protože nestojíte na jevišti, ale máte za sebou hromadu příspěvků, a některé emocionálně nabité a opravdu těžké příběhy, takže možná bude dobré se trošku na to rozhýbat, trošku to ze sebe dostat a zase se dostat zpátky k sobě. A možná můžeme začít zkoumat i jinou rovinu, než tu sagitální. Teď jsme pracovali v sagitální rovině. Jsou i jiné roviny, například vertikální rovina, ta je nad vámi. A rovina, poraďte mi. Horizontální, děkuju. Horizontální je někde tady. A to bude docela náročné. Představte si, že jste kousky pucle. Dáváte dohromady už teď krásný obraz. Pokuste se, my tanečníci tomu říkáme pozitivní a negativní prostor. Vy jste ten pozitivní a to kolem vás je ten negativní. Takže se snažte vyplňovat negativní prostor kolem sebe. Někdo ho má víc. Může machrovat. Někdo ho má míň. A podobně jako jsme hýbali rukama, můžeme hýbat i tělem. V těle máme uložené orgány, které si taky zaslouží pohyb. Ačkoliv se o něj nejsou schopny hlásit. Jsem slyšel, že játra, i když jim dáváme někdy pěkně zabrat, nebolí. Játra nebolí. Kéž by bolela. A včas nás varovala, že pátky a soboty jsou i na něco jiného, než na to, co všichni děláme. Má někdo z vás nějaký oblíbený orgán? Já bych se mohl pokusit na základě čínské medicíny třeba vyslat nějaký konkrétní mozek a srdce. Dobře. Tak ještě se budeme chvilku věnovat mozku. Mozek prý není až tak kompaktní, jak se nám může zdát. Někdo mi tvrdil, že má strukturu jogurtu. Doufám, že ten jogurt je aspoň řecký a že tedy myšlenky jsou husté. Hlava je jenom
jeden konec téže hole, na druhém konci je pánev. Teď to samé, co jste dělali hlavou, se pokuste udělat pánví. Vůbec to není snadné. Jakkoliv si můžeme myslet, že sexuální revoluce už proběhla, tak s pohybem v těchto oblastech máme neustále problém. Já teda tady nechci nějak exhibovat, ale jenom něco navrhnu. Samozřejmě máte možnost to odmítnout. Nicméně zase se snažím popřít ten frontální kontakt mezi námi a upozornit vás, že existuje i ta horizontální rovina a že teda můžeme vést pohyb všemi směry. Navíc v horizontální rovině se potkáváme sociálně. Já jsem teda jako tanečník měl v této rovině velký problém, bylo to moje velké téma. A pracoval jsem hodně s vertikální rovinou, to si možná zkusme. Tohle je vertikální rovina. V té se pohybují medvědi. Přenáší váhu z tlapy na tlapu. Teď vypadáte jako les. No, a je dobré medvěda upozornit, že může být něco i za ním. Opravdu vyzkoušejte, kdo stojí za vámi. Teď vaše oči pracují ve v horizontální rovině a podle zvyšujícího se šumu si potvrzuju, že je to opravdu sociální rovina, na které jsme schopni se potkat. Vidět a komunikovat spolu. Dobře. Zapomněli jsme na něco, tady vidím dobrý návrh. Záklon, ano, záklon. Transcendentální požitek stance, a neboli jak mají vyberný krásný strop. Já se teďka budu muset podívat do svých poznámek, protože jsem se na vás tak navázal, že jsem úplně zapomněl, že jsem chtěl s vámi dělat něco úplně jiného. Když už stojíme, tohle je původně muzikálové divadlo. A největší odměna muzikálovým hvězdám, já když jsem tady hrál muzikál, tak jsem vždycky stál úplně tady. Tady jezdila opona nahoru dolů. A muzikálové hvězdy milují takzvané standing ovations.